Záběru nemám co vzít? Nepotřebuju. Tady u Bejfuku jen. Je u Bejfuku. Tak to je mana. Ovšem tady pozor. Pozor na to. Super stroj. Čekaj, jsem mraky tady, kurva, dívej teďko mu, co to je? Lauf Auskuf. Pojďme se tam podívat. Dobrá palba. Všem kamera na vrchu, vidíš? Jo, no. Tak nedám, že jsem chtěl hned dělat už druhý. Pane zrna vyjel, drsně. Jo, no. Výstroj, kači tady. Dobrý. Dobrý.